český na Slovensku, všude, vole. Bowling, ty vole. Šel jsem do zápasu s tím, že bych spíš jako měl vyhrát. Myslím si, že jsem byl favorit dneska. Jsem rád, že hned od začátku se mi dařilo to jako potvrdit a že jsem soupeři víceméně nedal šanci žádnýma hloupýma chybama. Čo sa týka aj tie futurov, momentálne ste v 3. finále v tomto roku. Možno ktorá tá cesta do finále bola pre vás najťažšia? Tak myslím si, že tady asi se mi to sešlo tak nejlíp, jakože jsem úplně neměl, vlastně jsem nehrál s nasazeným ani jednou. Takže tady to asi nebylo, myslím si, že to bylo těžko říct, no, obě ty Polska, jak jsem byl ve finále, tak byly těžký. Tam jsem měl těžký první kolo na tom prvním. Nevím, těžko říct, ale myslím si, že tady to bylo, nechci říct nejsnažší, abych nějak někoho nepotopoval, ale oproti těm soupeřům, co jsem měl v Polsku, bylo tady to jako jedno z nejlehčích. Vo finále vás čaká buď Václav Šafránek alebo Karol Beck, koho by ste si skôr prijal? Mně to je tak jedno, ono v tom finále už vždycky je dobrý soupeř a myslím si, že oba jsou vyrovnaný. Takže mi to jedno, když bych hrál s Vaškem, tak s tím se vlastně známe, takže to by to bylo dobré, že bychom byli český finále. A když bych hrál s Bekisem, tak bych taky byl rád, že se mi strašně líbí, jak hraje. Byl to dobrý hráč, takový zkušený, takže s tím bych se taky rád zahrál, takže to nějak neřeším tady to.